My jsme si dali Sletíka. Aha. Je to daleko? Není kousek, ale pěšky je to daleko. To je kousek. Jo, a my chceme se prostě zaregistrovat a pak to stihne. Do kolika je registrace? Do 3, ne? Nebo tak? Se to vyhlas. Trochu fouká dozad. Tam nahoře. Já jsem to musel na potřetí, asi kolega asi taky na potřetí. Já nerozběhnu, kurva. Já jsem viděl, že fouká taky fouká. No a jeho východ foukal. Říkal jsem si, že to ještě dám, dokud to bude možný. Nejdu, ale jakože to ještě dám jako teďka, dokud... No. Ale vypadalo to, že byl západ před chvílou, pak nic, pak zase jihovýchod, jo, takže to je všelijaký. A podle počasí má se to otočit od severu, ale všude skoro 0, jo, takže to... A tam dáme ten film, kde to je? Jedeš tak, jedeš potom tam na tu hlavní, tam, a jedeš po hlavní a pak jedeš jako směrem, když vyjíždíš na Javoráč a je tam nějaká restaurace. Já přesně ti teďka chvilku počkej, že tady dotočím kolegu a já už si to chci užít trošku, když už tak už hezký Javoráč, že? Už je tak hezký, možná, že bys to ještě mohl vyjet. Že by to ještě se dalo uběhnout, jako nebyl to zas takový neřešitelný problém, ale v kopci Rolba ještě k tomu. Jo. Se to dá i bez záložáku. No tak to bych nešel do toho. Ne, já už jsem si jednou zlomil páteř. Jo? No tak to... Lítal z začátku 5 roku bez záložáku a než to šlo. No jasně. Pak jsem měl poprvé záložák a hned mi vypad. To ještě neměl skoro nikdo záložák, jak se začínal. Mám si to týpal, nebo? Bude jako hospoda, ne? Tak vezím to koupil, ale to vezím. Já už jsem si začal litovat, že jsme šli nahoru, když jsem zblbnul ten druhý start, jsem si říkal,